balíčka budu po třech kolech. Takže stále zavřízo od Rozmogátova. Z 12. trestního bodu. Opouštíme Mostičí, jeden si dvojící kráva, pět trestných bodů po dvou kolech. Lodi předtím, oni si vychal Patrná, který se vám na ten protivou tajli. Únomem a Jirka Opatrná, státní patrný Ořovice. Únomem přístupujeme Klemene, Hlavice, Nepokrv, Klemene, Tihan, KB, PN, po Nativ, Ejstem, Matka, po Rady Martin. Je trestní bodu po dvou kolech. Jeden podpátek, jeden prostředek. Dnes 9, omlouvám se, samozřejmě část ještě 85, 78.
dnes 9, k tomu 4, to je 13, jak říká zbor jednohlasně, ano, čistý servis. Startovní poradí 19, Kamila Kopcová a Agano. Dvojice, která má také jednotlivý bod pod vokole, jak jednu týmu pod vokole, čtyřnostné body, reprezentují jezdecký klub Falea. Agano, příslušníkem plemene Holandský republiky, plemena Kian KVPN, to Matelon, Matelon, Kolando. No, kdo vede? Taky Mirka Opatrná a Slovem se 6 trestními body. Celkem tedy 13, stejně jako Sivý a Hana Pokorná, no? Víká se nám to víká, stále vede Jirka Lopatrná a Unové. Máme jdeme poslední dvojici, která se přináší do dnešního bojů 4 trestné body. Kalvero 1 a Klára Polská. Stání quest. Kalvero 1, Pokaruzo, Franka Pocento. Dvojice, která uzavírá druhou desítku startovní listiny. Rozhodnutí to má ty pořadí. Jak jsem říkal, toho téma je tam patrná na 6 trestních bodů, Santino 12, a potom Dvojka do 13, Sýmko do Pokornou a Agáru s Pajnou Vypůsobem. Thank you.
pro zásadního vládnosti Evropa uznal prozatím. To vypadá, že takové úrodu poznání náročnější, to bylo každopádně než první a i než to druhé. První bezchybná dvojka po dvou kolech. Reprezentuje jezdecký tým Ladiš, Adam 4 a Lenka Ladišová. Kohyba 1 Natálie Loučková. Tartovní pohodí 22, 22 stáje Čech, Krstvý Rytý. Kohyba 1, Oldenburg zpívala o kartu, matka o synamon. No samozřejmě, dvojice bezchybná, to jsem říkal, že těch posledních 7 je po dvou kolech bezchybných, ale toto poslední kolo je opravdu velkým kudýřským kamenem z tartovního pohledu. Dvojice, která reprezentuje Svatovní klub, ještě Uho Medikán, Grilako a Barbora Vojtková.
a to je pořadí na tři. Byla jako holští, po Viktoru, Matka, po Kartágoce. Vedoucí je v pořadí českého fotbalového poháru.
Vanessa Beard, Kristou plemene Holandský demokrvní, plemene Kniha KVPN, Pokokor, Latka Pofeo. Dojdou k přestěvi. Pokočku z druhé děti, tam co ještě z Natálka se učí rozeskakování. Dnešního třetího kola matematického mistrovství kategorie žen. Pavlína a Veronika Krajíková stájí a kompráva. Prozatím stále není zajištěno rozeskakování. To se děje pouze o medaile. Po dalším umístěním rozhoduje počet prstních bodů samozřejmě u třech kol a případně součet času. Výborice na místech u medaile. Balerína a Veronika Krajníková. U tomu žena Vastelína a Šárka Švás. Thank you.
kategorii bez rozeskakování, protože jedna jediná dvojice dokončila bez limit a je tedy mistr České republiky Natália Lučková a Kohyma Nezdar.